Koby, nechtěli byste začít prodávat Pragu V3S? Zbuduj sobie. Ale no tak, to není fér. Zbuduj sobie. Ahoj, vítám tě u tohoto videa. Toto video je moje první maketa. Na začátek bych vám chtěl říct, že bych chtěl svůj YouTube kanál rozšířit o tady tento styl videí. A nejen to, chtěl bych svůj YouTube kanál rozšířit a i o recenze různých modelů značky Koby. Přestaňme to obkecávat a vraťme se zpět k maketě. Maketa se odehrává v socialistickém Československu. Na této maketě se nachází dvě vozidla, a to konkrétně Fiat 125P a již ze scénky zmíněna Praga V3S. Na této maketě se nachází celkem pět panáčků, dvě budovy a velikost téhleté makety je 48 na 56 výpustků a skládá se ze 100% stavebnice Koby. Pojďme se kouknout na to, jak maketa vypadá ze všech stran. Ale ještě předtím bych vám chtěl říct, že v budovách se nic nenachází, protože jsem si řekl, že tahle ta maketa se odehrává venku, na té ulici a ne v těch budovách. Pojďme se kouknout na samotná vozidla. A začal bych konkrétně Fiatem. Jeho jediná vlastnost je ta, že dokáže jezdit. Ani kufr, dveře, ani kapota mu otevírat nejde. Nálepky VB jsem si musel vytisknout a nalepit sám. A panáček se do tohoto auta celý nevleze. Oproti tomu Praga, do té se panáček vleze a dveře mu ji otevírat jdou. Asi jste si všimli, že má na sobě i jeřáb. Ten se dá zvedat, otáčet o 360 stupňů a lanko je tam posuvné. A do té kabiny toho jeřábu se panáček taky vleze. Tím, že je to jeřáb, tak jsem tomu vozidlu dodal opěrný systém. Tak jo, to by bylo pro toto video vše. Dej mi vědět, jestli se ti tento styl videí líbí, jestli se ti líbí moje maketa. A to je asi konec. Já se s tebou loučím, děkuji za pozornost a čau. Moi drodzy, pamiętajcie proszę o lajkach. Już rozwie czas, a woni nadzieje mi. Swobody słońce preší z oblaku. Před soudruzy hled za slíbenou zemi, kde už není pánu ani žebráku. Před soudruzy hled za slíbenou zemi,